Jana Kratochvílová je hostem dalšího On Air. Dobrý den, já vás tady vítám. Dobrý den, Uriel. Co jste cestou sem poslouchala? A hlas své intuice. Co jako vám radil? Každé ráno. No tak to jsou soukromé věci. Dobře, chápu. Ne, jakou hudbu jste si naposled pustila? No naposled Elysius, což je verze Jirky Hrubeše, co by Healing Music, kde používal solfeggio 528 Hz na to, aby se to aplikovalo na heart chakra, na vyléčení, na obnovu a regeneraci DNA, protože Jirka má taky ještě jednu svoji pozici, co by Healing Music a Healing Harmonizer. A to se říká Elysius. Aha. A to já používám třeba na meditace, nebo na healing planety, nebo někoho jiného. A třeba je to na YouTube, můžete si to najít, jmenuje se to Elysius, což je Jirkovo další pseudonym. A třeba to trvá hodinu a půl, nepřetržitě ty tóny, které vás kompletně zregenerují a vyléčí. To, co to tělo potřebuje, oni to, ty buňky vědějí. A ty tóny jsou na to zaměřené. Já bych to vzal úplně od začátku, protože většinou tady ty příběhy vlastně těch hudebníků bereme fakt nějak z kraje. A já pokud vím, tak vy jste úplně původně hrála na housle. Vlastně nespívala jste ani na kytaru, ale byly to housle, byla jste dokonce houslový wunderkind, hrála jste první housle s orchestrem. Já jsem byla. Tak říká se to tak, že? Jsem ještě neslyšela. A to je hezký. No je pravda, že teda jsem mě chtěla udělat virtuóza. Hudečka nebo hudečkovou vlastně. Já jsem hudečka neznala tenkrát, ale já jsem milovala Davida Ojstracha, který jsem dostala nevím, asi v 9 letech, jak děti dostávají ty různý popový songy, tak já jsem dostala album Davida Ojstracha. A já jsem úplně přitom klečela, a to mě úplně inspirovalo, ty housle, já přitom brečela úplně. A já jsem hrála, že od první třídy. A prakticky je pravda, že potom, když jsme se přestěhovali do Prahy, my jsme byli na Moravě. To od Rokovicích, pokud kolem těch od Rokovice, kolem těch 10 let, tak mě tatínek okamžitě mě vzali do Voršilské hudební školy, což byla elitní škola, kde jsou teďka bohužel Jeptišky nebo Bohudík, nevím, tak se to vrátilo Jeptiškám, ale bylo to tam hrozně hezký. A na národní třídě v Hlahol, ano. Tam se nacvičovalo s obrovským orchestrem, kde jsem právě hrála solový housle a bylo to orchestr pod dirigentem Fausta, mistra Fausta, já nevím, jak se mám jménem. A chodila jsem na národní třídě do elitní houslové lekcí k Erice Váchové, k paní profesorce Erice Váchové, a bylo to vedle Goethova institutu. Ano. Takže to kariéru jsem měla nadizajnovanou úplně jinak, no. Takže jste se viděla jako opravdu první houslistka nějakého symfonického PKO? No já jsem byla zamilovaná do toho, protože a pak Vivaldi, já jsem potom dostala Vivaldiho a taky to jsem hrála už v 11 letech. A jeli jsme s tím do Maďarska a do východního Německa a cestovali jsme tím, takže to byly naše první cesty. A bavilo mě to hrozně moc, jenomže znáte to, Praha na vás má jiné vlivy. Tam jsem a moje starší bráchové, které jsou byly skoro o 10 let a tak starší. Jeden prý měl kytaru, která vlastně. No tak ten, co Jožínek Pepi, který byl potom slavný barandovský kaskadér s koněm, prakticky dělal v mezinárodních filmech, tak ten mi koupil kytaru. A to změnilo můj život. Co byla první písnička, kterou jste na ní hrála? První písnička. Myslím, že to byl Dům u vycházejícího slunce, protože to hráli jasně. Všichni to ro ro ro. Pak to byly Boty proti lásce, protože to bylo tak Chromatika. Takže to bylo a pak jsem už jela všechno. A protože každý rok jsem musela na ty letní tábory, kterým se někdo jim říkal pioníráky, ale byly to prakticky skautský putovní tábory, protože jsme tam měli teda režim a disciplínu, že jo, spali jsme ve stanech a tak.
No tak tam, jakmile, tak když jsem poprvé odjela s kytarou, tak už jsem tam nikdy bez kytary nejela. A prakticky jakýkoliv táborák, tak jsem dělala představení já, že? A jela jsem písničky třeba 3 hodiny, jo. A já uměla nejenom lidový, tramský, ty populární, tak jak který, ale hlavně třeba La Paloma, Quandos, Lidé Lampana, a teďka francouzský písničky, Tout le garçon, Le fille de mon âme. A jela jsem Luna na blue, to bylo jeden z nás. Jela jsem všechno, pak jsem si začala vymýšlet. Nemiluji, ale jde mi to za Boha, nemiluji. A pomoci si nemohá, nemiluji. A to se mi nelíbí, ach je. A takhle jsem se dostávala a do toho jsem furt musela hrát na housle. Že jo, a tak jsem přestala cvičit víc a víc na housle. A pak jsem začala takový dělat, že jsem přijela paní Erice Váchovi, otevřela jsem housle a zapomněla jsem šmitec doma. Tak mě hodila z hodiny, jo. A pak to takhle začalo, pak jsem nějak omylem ten šmitec přerazila. U někoho? No to nebudu říkat, nějak se mi zlomil nebo co. A pak už jsem nějak jako přestala pokračovat v těch houslích. Tak jste začala psát svoje první písničky, jak jste říkala? Já jsem ji ani nepsala, jsem si vymýšlela. To jsem měla samozřejmě sešit lustej, plné písniček a nalepený noty, a protože noty jsme samozřejmě, taky jsem dělala problém, protože jsem tatínkovi vystřihovala Věda a technika mládeže, protože na konci vždycky toho časopisu měly písničky. Takže to bylo, to jsem si vystřihovala. A pak už jsem teda jako byla normální, musela jsem rád pro všechny, ale nikdy mě nenapadlo, že bych měla zpívat profesionálně. No a jak se to stalo, protože vy jste pokud vím vlastně... Hrála jsem svýmu bratříčkovi na svatbě, zrušili normálně kapelu a 3 hodiny jsem mu hrála na svatbě. Jo a taky teda moje první vystoupení, teda bylo v tanečních, jsme měli první taneční, jsem byla teenager early, to jsem chodila ještě na devítku, nebo to bylo, jak se chodí do tanečních, 14, 15? Druhá třída střední školy většinou to bývá. No tak, prvák, já jsem chodila ještě dřív možná, protože mám pocit, že maminka se mnou musela jít, že jsme byli jako... A to bylo, no, to bylo na Smíchově, že jo, tam se dřív dělávaly čaje, tam se tancovalo, že jo. A co já jsem udělala, takže já jsem už měla, já byla docela otřískaná, já jsem prostě od malička hrála pro tatínkový známý na Moravě, já ani zahraj, ani zaspívej, já ani zatancuj, to takový ten typ dítěte. Jsem měla 3 bratry a jediná holčička, s kterou se dalo něco jako dělat. Takže znáte to. A já jsem normálně, maminka tam byla, teďka byla přestávka, tam byl orchestr. A já za nima se do zákulisí, to jsem byla pěkně třesá, co? Jsem měla takový mini šatičky, maminka mi to ušla z nějakého stříbřité modrýho lurexu, tady jsem měla nějaké fialky, načesaný vlasy. A teďka jsem říkala, nemůžu si s váma zaspívat? A teďka oni na mě koukali, no, co umím? Kando, salidela, teďka jsem jim to tam zaspívala. A zvládneš to? Mě vykali, zdratykali, že jsem malá holka. O, jasně, tak tam vtedy to já nevím, jakýkoliv. A normálně oni měli takovou odvahu, že mi tam pustili. No, maminka málem vomdlela. Takže já tam vylezla, zaspívala jsem La Palomu, pak jsem slezla dolů, dělali jsme tance, že jo, jako pokračovali jsme v tanečích. No, maminka teda měla z toho šok, že jo. Od té doby už na naše koncerty do budoucí nikdy nechodila. No ale tak to bylo moje první vystoupení. Já když se pozdržím u toho tance, tak vy jste pokud jim taky tančila se skupinou Franka Touena, tedy Františka Novotného, takže vlastně jste chtěla být i tanečnice, poté housliska, pak tanečnice. Ale nejenom Franka Touena, já jsem chodila předtím ještě to mi bylo snad 15-16, potom jsem chodila do Vodičkovy ulici k Madame Albrechtové na hodiny stepu. A to byly ty klasicky. Jsme dělali valčíky a pardon, takový ty jo, a přeskoky a to bylo hrozně hezký. Ale potom mě tam to byl klasický step, to se dělalo na těch muzikálech a teda takový ty krásný, co potom třeba i Vondráčková s Kornem kdysi pak taky dělali, vlastně, jenom takový ty základní věci oni dělali. No ale pak tam přišel jeden kluk,
který mi říká, hele, ty jsi dobrá, nechceš, já znám takovýho učitele a ten dělá babá blu, bablu, bubu, já říkám, jo, tam jdu. A ten mě tam vzal a už mě někdo u té paní Obrechtovy neviděl. A už jsme byli u Tovena a už jsme byli elitní tanečníci Franka Tovena a měli jsme vystoupení, jak stepový, tak takzvaně jazz baletový, mm-hmm. kdy jsme dělali neuvěřitelné věci, výskoky, zálehy, limbo, na kolena, neuvěřitelně akrobatické věci. A dokonce jsme teda měli jet na turné světové, ještě s nějakými lidmi, ale protože ten systém byl takový, jaký byl, tak byl zaracha. A nestalo se to a my to všechno uměli a no ale to už se prolínaly směry muzikantský, tu už jsem potkávala muzikanty a to už byla zase jiná dráha. Já jsem četl, že... Jo, ale mimochodem, jako taky jsem udělala konkurs do Laterny magiky, jenom to jsem ještě neodmaturovala, to bylo, nějak se to všechno prolínalo. Jenom na základě toho, co jsem měla o Franka Tovena, kde brali jenom klasické baletky, ale my jsme taky u něho dělali klasický balet dvakrát týdně, takže my jsme ty základní věci uměli. A vyhráli jsme to, ten vstup ještě s kamarádkou, díky tomu, že jsme uměli improvizovat. A ty klasické baletky neuměli improvizovat. A my se to zalehli, bo to jsme všechno uměli, jo, tyhle ty. Protože on nás to učil. Protože on nás učil to, že balet baletky mají tu chybu, že oni umějí těma nohama, ale torze mají stuhnutý, jak on nás učil tyhle ty. Prostě tyhle ty, protože Toven byl génius. Jasně. Frank Toven, já vím, že František, ale a nedoceněný a prakticky, kdyby to byl jiný systém, tak jsem asi tanečnice, protože mi to hrozně bavilo. Já pokud vím, tak první televizní vystoupení jste měla s Country Beat v Vladimíra Brabce. Jak jste se vlastně teda stala profesionální zpěvačkou, když jste říkala... No prosím vás, to jsem byla taky na Gimplu, to moje maminka ušla nový kraťasy, takovýho semiše, takový bledě modrý. Uštrkovala mi klobou, měla jsem veliký body, jdu po Václaváku, zastaví fáro, vykoupne takový malý mužík. A říká, nějak, já už nevím, co říkala, že určitě zpívám. A já, protože víte, vám se růra. Jo, no, zpívám, protože zpívám od malička, že jo. No tak a ne, jako a maminka mi říká, nikdo si to od malička nesedej k cizím chlapům do auta za žádnou cenu. A jestli, že by mě vzal autem někam a říká, ne, nikam nesedám. Maminka zakázala. Ale dal mi vizitku a pozval mě jako takzvaně na konkurs, na zkoušku. Jasně. No a okamžitě z toho byla písnička Adios. A to byl Vladimír Brabec teda? Ne, to byl Pavel Vrba a převzatá písnička. Aha. Maminka to se mnou nacvičovala v kuchyni. Ne, to musíš, jen tě čeká, jaký ne chléb. Maminka mi to navigovala doma. No ale pak mi zakázala mít minisukni, který já jsem furt lítala. Protože se jí zdálo, že tam jsou necudní samý bytosti. Snad té maminky ušila mi dlouhou sukni. A moje první představení bylo v takový dlouhý sukni, na který jsem si furt šlapala přitom. Jo, a tak se tam vlním takový dlouhý sukni a bylo to nějaký pořad pro vojáky. Ano, ano. A to viděla i moje babička, ta z toho měla úplný šok. Ale Jeninko, no tohle, ale že ještě, že jsem měla tu dlouhou sukni, tak jsem si jako získala. A ten Jirka Vrabec mi potom nabídl taky spolupráci, protože já mám pocit, že... Já jsem říkal Vladimíra Vrabce, Jiřího Vrabce samozřejmě, Jiří ano. Vrabec, jako chtěla, abych tam jako účinkovala v tom Country Beatu. Jako vůbec, místo Urbánko, já nevím, proč to bylo. Já nevím, jestli byla v jiném stavu, nebo měli nějaký to, ale chtěl mě tam vzít, ale maminka zakázala a potom jsem měla průšvih na Gimplu, že jsem vůbec se objevila v televizi a byla jsem na koberečku, protože jako student na Gimplu se nesmíte objevovat na veřejnosti, což jsem měla další problém, protože zároveň jsem měla velký fotografie na Mozartu na konci národní třídy, asi 3metrový, protože nějaký kámoš, který mě furt otravoval, mě někde fotil. A potom tu dal do nějaký výstavy. A to vystavovali na národní třídě na u Mozarty a tam, jak je dům hudebním, tak tam to bylo. A já měla další průšvih. Mě kvůli tomu malém vyhodili z Gimplu. Že jsem neměla povolení, že jo. Tak to byla taková tvrdá škola. No a já jsem teda tohleto odmítla. No ale pak už jsem jako potkala někde nějaký trubadury pražský. S těma jsem vystupovala. Ale jenom
jenom jako pražský trubadůři, protože oni neměli zpěvačku. A to bylo, že jsem mě někde potkala na nějaký, znáte, to byla hippie taková doba. Já tam byla v nějakých šatečkách, kytičkovaných vlasy, s kytkama. A oni, jestli umím, já nevím, here comes the sun. A říkala, no jasně, here comes the sun. A už jsem to zpívala na podiu solově. A měla jsem průšvih, protože jsem měla strašně krátký šaty. A pořadatel pak mě jako vyhnal ven, že mi kouká, že mi vidět pod sukni. Ale to bylo vidět i maminkám všem, protože všichni nosili mi, i babičky nosili mini sukni. No tak to bylo to, ale tam jsem byla krátce, protože potom jsem nějak spotkala Pavla Trnavského. Taky to znáte, to já to přesně nevím jak, protože to je tolik těch vzpomínek. A ten mě vzal do skupiny Expanze, protože a tam jsem najednou zpívala. Těch skupin vlastně bylo poměrně hodně, Expanze, taky Jazz Q, Martina Kratochvíla, a vlastně jo, Jezinky, Bezinky. Ne, Jezinky, Bezinky, tam jsem byla úplnou chvilečku, to já vůbec nepočítám, jasně. Ani takový to se nepočítá. Se počítá jenom ty opravdový, že jo. Čili potom, když, jak se to, Expanze, tak jsme šli ke Kratochvílovi, k Martinu Kratochvílovi. Kde Pavel svůj bubeník a já jako zpěvačka. Většinou jsem zpívala, teda improvizovala blues, takže asi teda přiznám. Já jsem se nemohla naučit. Ty 9, 18, Trnák to do mě třískal, to je takhle. Tadada, 1, 2, 3, 4, 8, 5 a 0. A říká, že to je. A ptáte to, já měla jako přirozený talent, ale tyhle ty jazzrokoviny mi moc nešly, jo. Ale takže nechali mě zpívat blues a bylo to super. Byla to hrozně krásný období, no, jenomže potom Martin odjel do Ameriky a my najednou byli siroci, sebrali nám kvalifikačky. No a pak jel ten Janeček, že jo, dva roky jste byli u Františka Janečka v Krokách za ty kvalifikačky, že dostaneme kvalifikačky, no a potom teda jsme udělali těch pár hitů, no ale pak jsme zvolili svoji vlastní cestu a to album první jsme natočili s Pavlem Trnavským, už když jsem odešla od Franty Janečka. Ano, to bylo v roce 1980, já bych se k tomu dostal, ono vlastně mezi tím, vy jste po odchodu od Janečka založila skupinu Motor, dá se říct. To víte, jo. Ano, tak já jsem byla první a jediná bosyně kapely, já jsem to řídila sama a bylo to docela zajímavé a tam jsem teda měla volné pole, tam jsem skládala Můj žlutý bourák, naravu, to bylo o Janečkově autě, už zase jede ten žlutý bourák kolem a dej si bacha, tě nenabere. A takový vůbecně jsem skládala a byl tam taky čepelák, že on byl někde strašně atraktivní a furt se na něho lepily ty. Já jsem odháněla davy faninek, protože jsem říkala, ne, ty tady nesmí, ty kolik je ti, 13, 12, ne. A takže jsem měla co dělat, to jsem si uvědomila, jaká to odpovědnost, bej boskapely, musíte odhánět fanoušky taky, aby vám jako to nenarušili tu integritu. No, takže tam to bylo docela hezký a tam taky pro nás napsal, Svoboda nás oslovil, taky protože nás taky chtěla, ale my jsme byli od jazz roku a tak dále, tak si půjčil mě a muzikanty pražského výběru, vlastně, že Pavlíčka a všichni, ano. Hráli jsme na tom jeho diskovolu a on pro mě napsal tu Kometu, ano. Protože já ten Machek to otextoval, protože jak měla se mi ty dlouhý vlasy a furt jsem to, že říkali, že furt lítám kolem jak kometa a za mnou vlají ty ohony, tak na to napsal text. Dlouhá bílá žlucí kometa, takže to byl ten náš hit toho Motoru. A Čas není mým pánem, to napsal ten Láďa Čepelák, že jo? Taky no a co vlastně ještě s Motorem? No a co to bylo v té Motore, tam. Ano, to byl Motor? Ne. No a co? To bylo prakticky... Takový rozhraní, jo? To bylo rozhraní, protože to album, který se mělo jmenovat No a co? A nesmělo se jmenovat No a co? Kvůli ty vyzývavý fotce. Protože říkali, kdyby šel nějaký potentát, státník, zahraniční kolem toho a viděl tam, jak tam takhle stojí, jmenovalo se to No a co? Tak by se urazil. Oni mi to zakázali, takovýhle věci se dělali, jo? Takže to album se jmenovalo potom jenom Jana Kratochvílová? Ne, jenom Jana Kratochvílová, bylo tam No a co? Smaragdový lejzry,
v Stínu Kapradiny, Copánky Trailer vlastně. Bag, Copánky vyšly potom na singlu. Mm-hmm. A byli tam, napsal tam Michal Pavlíček, Divoký vítr, mm-hmm, a Hejma tam textoval. A takže to bylo takový úžasný, hlavně to teda napsal Pavel Trnavský. Ano, ano. Já jsem ty texty ještě tenkrát mě nepovolovali. Oni mi prostě nepovolili texty. Já jsem nikdy neprošla tím systémem, jo. Já jsem třeba měla napsaný text na Kapradinu, mm-hmm, i to bylo o vílách a o dracích, jak víly vyžinou černý draky z planety ven, zachrání lidstvo a tak dále. Ale vnímali tam asi cenzoři nějakou. To mi neschválili, tak přišel Pavel Vrba, jak je to s tím ovílama? Říkám, no, ale, no tak tam nasázel ty zbojníky a já přísahám do dneska, nevím, jak to myslel. Jak to s tím zbojníkama myslel, protože my jsme takový nenásilný, draky pobíjíme, že ty ale zbojníky, ty ošetříme a vyléčíme, že jo, tak nevím, co ti myslel. Ale takže, tu hudbu jste napsala sama vlastně. Tu hudbu jsem napsala sama, ale hlavně ten Pavel, že jo. A potom jsme teda měli Heval, což jsme, protože jsme byli oslněný, jako jsme byli trošku tím vlivem reggae, já teda Bob Marleyem. Třeba z té doby víc vás zaujal Bob Marley nebo Police, kteří vlastně no to dělali. Podívejte se, to bylo tak, já to hlavně poznala, když si vybrali písničku Publikum tvé, jako I Play My Part anglicky Pavla Trnavského na festival Yamaha, mm-hmm, do Japonska. A v té době to bylo zrovna ten Marley nějak, co měl těžký s tím životem, že jo. Takže prakticky snad odešel v té době, nebo tak nějak. Jo, ale jeho desky tam, když teda mimochodem ten festival na toho nepustil, tam Pavla Trnavského, nedovolil mu tam jet, tak já tam jela sama s nějakým hlídačem, ale a tam mě furt, ten, který tam vůbec nebyl, tak tam si mě furt půjčovali všichni ty umělci, kteří mě tam chránili. A taky jsem vyfasovala takovou rastapartu z Ameriky, který si mi strašně oblíbila, tam jsem poprvé viděla ty dreadlocks. No vlastně to, co já jsem si už v té době zaplétala, protože se mi to líbilo, měla jsem kvůli tomu samý problémy. A oni mi tam prakticky, protože tam hráli Marleyovy písničky, svoje písničky, jako oni tam měli i koncert, jo. Takže tam jsem dostala album Boba Marley, který jsem si přivezla a to mě pak drželo úplně jako ta... No úplně jako, jak jsme měli všechny ty problémy a byli na koberečku. A taky jsme potom jako slyšeli ty Police, tu premiéru někde. Jsme museli kvůli tomu na hranice, aby to chytali na televizi. A to bylo Message in the Bottle. A ta-na-na-na-na. A schází jsme potom udělali verzi z toho Don't Stand So Close to Me. A to nás, oslnilo ta novost toho stylu. A to bylo tak čerstvý, tak nový. Jo, jsme rock reggae. A nazvali jsme se Heval, rock reggae, okamžitě byl problém. Protože... V čem byl vlastně ten problém? Já jsem se na to chtěl ptát. No protože říkali, že Heval je zkrátka Haval, který byl v té době ve vězení. Víte, že to mě vůbec nenapadlo vlastně, jasně. No, a to nás taky nenapadlo, to napadne úplně, to nenapadne vás, takové věci nenapadnou. A že reggae je regán, no to by mě jasně taky nenapadlo. No tak prostě kvůli tomuhle jsme měli problémy, a že Copánky to je revanšismus, nebo já nevím co. A hážeme necudně vlasem, no to byly trable. A potom ale vybrali teda písničku Pavlu, my jsme byli, on nějak vždycky dobře psal písničky a všude si to brali na mezinárodní festivaly. Já mám takový štěstí, že kolem sebe mám takový muzikanty, jako je třeba Pavel Trnavský a dneska Jirka Čurčůveš. A taky občas napíšu něco, že to nějak jako má mezinárodní dopad, protože napsal písničku, to bylo v Hevalu, Telefon, otextovaný Demony, a se to, jo, já černo-červený kostým ušitej od maminky mi většinou šila, protože jsme nikde nikoho neměli, všechno jsme si to dělali sami, my jsme neměli žádný designery, žádný make-upisty, my jsme byli totální umělci, všechno sami, že jo. No a ono to vyhrálo účast na tom festivalu v Irsku, kde nás teda vzali a my jsme vyhráli jednu z hlavních cen a cenu publika. A teda šokoval nás, že s náma někdo nejel z Prago koncertu. A to bylo teda opravdu divný. Oni nám nezaplatili ani lísky do letadla. A já měla měsíc řidičák, Pavel ještě ne. A takovým rozkotlaným Volkswagenu Beetle, který mi můj bráška někde sehnal. To bylo
to byla rarita sehnat Volkswagen Beetle, teda vojetej, ale Volkswagen, že jo. No tak tím jsem najednou jela ty tisíce kilometrů sama na festival do Irska. A měla jsem teda srážku jenom jednu. A to, když jsem teda udělala poprvé randebout, já nevěděla, co to je, to jsme neměli v těch příručkách, a srazila jsem se s Rolls Roycem teda. A teďka ten Lord vyšel, jo, a hnal se na Pavla, Pavel jenom, protože volant byl na druhé straně. A já jsem vylezla v oči, navrhla mě, a já jsem dostala ještě žvejkačky od něho, a ještě nás navigoval z toho randebautu směrem na Londýn, jo. Takže to byly takové moje zážitky, a pak jsme teda museli před nějakou dobu být v Anglii, protože jsme museli pak na loď, že jo, a pak zase dojet do toho Castle Baru. Takže to bylo velice zajímavé. A tam to pokračovalo teda zajímavě, protože teda pak se za náma záhadně zabouchly ty dveře. Já bych to chtěl trochu rozebrat, tohle právě. No já bych to teda moc nerozebírala. Nechcete se k tomu. No ale podívejte se, Pavel měl před svatbou Trnavský. Mm. A ty prostě mě třeba včera úplně trochu urazilo, že zase někdo v tom bulváru napsal, že jsme zvolili na festivalu emigraci. Můj Miláček, Jirka, naše největší lásky zůstaly tady. My měli před koncertem v Lucerně, dalším, kde měl opět být i Ondřej Himacový Jojo Band a tak dále, ano. Že jsme tam měli být, tady se nekonal, že jo. A Pavel Trnavský měl před svatbou, jo. A můj Miláček a celý rodiny, a my měli akorát letní věci. A takhle, kdybychom tam chtěli zůstat, tak zůstaneme v Irsku. My jsme byli tak populární, že když jsem řídila pak tím, jako zase z toho Castle Baru na loď, na nás furt někdo troubil, protože to odvysílala televize. Já bych to jenom vysvětlil možná, protože kdyby to někdo nevěděl, že v podstatě v době, kdy jste byli na festivalu v Irsku, oficiální média v Československu vyhlásili, že jste emigrovala. No to je ale hrozný. A nedovolili vám se vrátit. No, že jsme vycestovali prej na státní pas, na jiný se nedalo vycestovat. A za to prej jsou 2 roky nebo 3. A to rodiče, proboha, nejezděte, oni vás chtějí zavřít. A se jak? Místo, aby jsme přijeli s poctou, aby nás vnesli na ramenou, že jsme získali mezinárodní cenu. A jednu z hlavních jsme získali 3. cenu, jo, protože první byly nějaký Američané, Irové samozřejmě, a nováček nedostane 1. a 2. Jasně. Ale zůstali jsme cenu publika, protože normálně bychom určitě dostali 1. Protože jsem to odtancovala, odházela těma, jak by řekli tam ty místní, nečudně házela vlasama, že jo. A bylo to super. A oni měli obrovskou radost. A teď se podržte. Takže jsme měli další rok proběh a my nebydleli nikde. Ale byli jsme Češi. A my jsme opět poslali písničku na těch festival. Tentokrát moji, I Feel Like Crying. Pavel napsal aranžma, oni to opět vyprali. Opět jsme jeli na festival. A víte co, nějaký skalní fanoušek, my to nikdy neviděli celý ty roky, a nějaký anglický skalní fanoušek to nedávno před nějakýma rokama dal, přetransformoval z té televize někde na YouTube. A je to na YouTube. Je tam Jana Pope, to jsme se jmenovali Jana Pope, protože jsem byla jako Pope, Pope, reggae, reggae. Podle písničky Hevalu, tak mi všichni říkali Pope, která někdy kdo si myslí, že to je zkrátka popelnice, ale já si myslím, že ne, že jsem řvala na popa, na ruského popa, ty pope, pope, bude to tvůj kříž, protože jsme si dělali srandu, že tak dále. A oni, já ne, pape, a pak mi říkali poup, protože nikdo nevyslovil kratučí, říká, prosím vás, pope, jo. Takže to opravdu bylo hrozný, jo. Co vlastně byl podle vás ten hlavní důvod, že vás ten režim nechal venku? Co vlastně tehdy vadilo? No podívejte se, je, mě upadly to, nevadí. No, to bych taky ráda viděla, aby nám to někdo vysvětlil. Protože oni nám to vysvětlovali, že než mám plno copánků, jo. To třeba my jsme v tom roku 83 dělali toho Silvestra, myslím. Jak to je? 82, 83. Jsme točili Silvestra, já tam měla mý písničky Tanečník, copánky, ještě něco. A já měla, maminka ušila takovou sexy kombinézu. Já 3 hodiny jsem si motala copánky zlatýma, stříbrnýma flitrama, takže když jsem házela tu hlavou, tak to bylo jak normálně světlo. No a točil to tenkrát, nebudu říkat jeho jméno, ale on dobře ví, kdo to je. A snad ještě furt točí.
A najednou tam byli všichni, celý systém kulturní schválený byl nastoupen. I těch nás pál nových rebelů, kteří byli přizvaní k tomu oficiál domů, že jo, protože to byly hit, ty copánky, že jo, a ten tanečník. No a oni najednou slyší ta tlampač, kratochvílová rozčesat, učesat do drdolu, tady paní Zilu. Já se říkám, cože? A normálně, jako, a přitom si kluci a všichni říkají, ty vole, všichni tam ty hvězdy, to je právě dobře, jak jí to sluší a jak je sexy, jak je to krásný, jak se třpití. A ty jo, já nevím, jestli teda to někdo sledoval z těch potentátů nebo co. Flitry vadili? No čeho se báli? A teďka mě před vás říkám, ne! Ne, je to o copánkách, já budu zpívat v drdolu, copánky máš, ale v drdolu, jo, nebo co se budu zpívat. No tak si mě ten místní, ten jistý režisér zavolal na kafe, tam bylo to v paláci kultury, teda paláci, no jak je to v Praze, dneska kongresové centrum. No tedy, no, palác kultury? Pakul. Hotel, no Pakul. A normálně říkal, já no, prosím vás, přečeste se, nebo já přijdu o kariéru. Já jsem byla úplně v šoku, proč, jako, jak může přijít kvůli mě o kariéru? Jako, když se to nepřijde, tady je rozkaz, že to nesmíte mít, a tak prosím vás, buďte rozumná, tohle je všichni nastoupený, je všichni poslušně tam ten všechně kulturní rozkvět, ty republiky tam stál, ani se neodvážilo nic říct. A já jsem říkal, ne! A tak jsem říkal, kuci, jdem! Navlíkla jsem se do toho, nahodila na sebe, já jsem měla takový sako z první republiky, prostřílený teda, to mě jeden kámoš ze základní školy scháněl, uniformy z první světové války, já jsem na tom trochu ulítávala, se to líbilo. Měla jsem kvůli tomu průšvý, že tam byla ještě krev zaschlá, kůlky, jo, tak jsem navlíkla to sako a řekla jsem kluci, jdem, nasadila jsem helmu nějakou. Copánky mi stalo a přes celý ten dlouhý, to byla jak cesta, jak ulička, znáte to, že vás budou snad linčovat? Ulička hanby. No, teďka jsme museli přes ten celý sál jít, jo, ale největší sranda je, že ty přípitky se natáčely první, takže kdyby to do dneška někdo někde viděl, tak my jsme tam uprostřed ty řady těch sválenců s těma copánkama a připíme jako jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šťastný nový rok, nebo já už nevím, co to tam je furt někde. Takže to bylo už taková předzvěd. My už jsme nesměli nic. Takže silvestrovský copánky myslíte, že vadili, protože soudruzi věděli, že jste nepoddajná? To mi vadili sítě. Já jsem točila televize copánek a měla jsem jenom teda síť. Měla jsem tam takový malý, jenom takový kousek látky na tom vepředu, ale a bylo to hezký, maminka mi to ty sítě uštrkovala beze švů, ona to uměla a bylo to, že jsem nikdo to nenosila, já to měla takový jako, jak se oblíknu, abych nebyla ani oblečená, ani chytrá mamá, horákyně. Chytrá horákyně, že jo, maminka to uměla a byla úžasná, přestože teda to dělala jako, měla, pracovala na ministerstvu zemědělství a to dělala takovou docela důležitou práci tam. Já tyhle ty věci uměla, no. A oni mi to zakázali a zase, že se zastaví a že ne, ne. A donutili mi zase nějaký sako, tak já tam v tom videu trucuju, pak jsme to nikdy neviděli. Až teďka to znova někdy poslední dobou pouštějí. A když jsem teda jako zpívala disco bolo s tango, když mě Svoboda pozval naspívat do Stromovky disco bolo s tango, udělat video, tak jsem si samozřejmě napletla copánky na celý hlavě a to video nikdy nikdo neviděl a nevzali mě ani do taxíku, když jsem chtěla ze své Stromovky na Vyšehrad, takový nabaru, ani banány mi neprodali, tomuhle nebra. Normálně taková doba, lidi si plivali, že jsem jak vodní na druhou stranu a takovýhle věci, ale já vám něco řeknu, maminka říkala, že přišel jim jako to, co poslali takový ty potentáti, já jim říkám potentáti, ale jak se jim domenuje, co to jsou, potentáti, ne, já jsem potentát, tak jako poslali na ty střediska kulturní všichni podepsaný a napsali tam, a protože to poslali i našim rodičům, tak vím, že tam napsali, že jsem horší pro mládež,
jako symbol, jako vliv jsem horší než Hiroshima. A tohle tam přísahám napsala a ještě do toho dopisu, co poslali rodičům, poslali mrtvou mouchu. A co mi teda bylo tak líto ty mouchy, protože mi nebyl. A to je opravdu hrozný, že za mě umřela moucha teda ještě navíc. Takže a potom jsem to fakt nevěděla, protože my jsme byli furt na koberečku, když jsme hráli s Evelem, tak jednou tam spadl strom vedle. A my jsme vlastně zachránili život lidem, protože tam byly různé stánky a když jsme začali hrát, tak ten strom potom co spát, tak všichni ty lidi, co tam stáli, tak byli na nás běželi. Tak my jsme vlastně zachránili život. Rameno prozřetelnosti. No ale šli jsme na kobereček a že jsme hráli tak hlasitě a takovou hroznou muziku, že i stromy padají. A tak mi ten Pavel ten naskytu měl tak těžký, jo. A třeba jsme šli na podium a takový ty co to uvaděči přede mnou plivli, že to je hrůza, co to tady je. A co to já nevím, co to jako bylo, jo. A když jsme hráli, my jsme navíc hráli jako poslední koncert byl Lucerna, jako 83, proto teda ten, co se blíží teďka, ten koncert celý chceme udělat, ale mě nezajímá, jaký narozeniny, my nevíme ani, že jsme se narodili, my žijeme furt, všichni, to nás nezajímá, ale to spíš, jako to, ty trojky jsou nám takový osudový. 83 jsme odjeli a pak nás emigrovali ty systémy a 83 náš poslední koncert byl ve velkém sále Lucerny. A to bylo tak, že teda jsem potkala Leška Semelku, kámoš, s kterým jsem natáčela a s Blue Effectem Jiřího Volkla rokovou inscenaci, jak milionář ukradl slunce, co je dneska by bylo velice akutní, jak nám kradou to slunce ty miliardáři, že jo, s těma geoengineering. Tenkrát se to jmenovalo Knoflík pro štěstí a jezdili jsme s tím třeba v Plzni, v divadle a tak dále a já tam zpívala. Slunce je veliký básník, jo, a takový, a bratři, už skoro na nebe vzatí, no, nádherný rým Jiřího Volkra, před kterým se skláním, ať už je v nebi, který je snad rozenej rokový textař a básník. A do dneška to nikdo neslyšel, ty věci, jo, to jenom tak mimochodem, jako že to nikdo nevydal a nikdo neslyšel, jenom takový úryvky. A byly to nádherný, ten Radim Hladík a ten Blue Effect napsal nádhernou muziku, to zhudebnil. Ty rýmy Jiřího Volkra, kterýho já jsem si tu pak sebou všude brala, ty knížky jeho a tak dále, jako básně, jsem zamluvená do básníků, jako ty klasické. No a tenhle Lešek Semelka mě potkal na Národní třídě, kde byla čajovna bejvala, že jo, tam bejvala. A říkal, tak kdy hrajete v Praze, ať se přijdu podívat, já jsem malém vomblala. Ty to nevíš, říkal, no jak to mám vědět, zítra hrajem v Lucerně. Ježišmarja, holka nešťastná, oni tě chtějí zničit, protože jsme měli zákaz propagace, rádio, televize, zákaz, články, všechno zákaz, jenom jsme mohli už koncertovat. Takže to nikdo nesměl vědět, že vlastně ten koncert bude. Nikdo to nesměl vědět a on mi říkal, prosím tě, onemocni, zlom si nohu, jenom tam nehraj, oni vás chtějí zničit, jo. Já si říkám, no to už se mi asi nepovede. Představte si, že druhý den, tam nejenom, že to bylo vyprodaný, ale v prvních řadě seděli všichni ty super schválenci. Karel Gottwald, Štajdl, Svoboda, z toho, z Prago konce, jako se šli podívat, co to je zač, ta rebelka, jo. A normálně měli jsme obrovský úspěch, neměla jsem tam hal, zvukař mě sabotoval hal, takže já jsem byla nejenom zpěvačka, já jsem byla i ozvěna. A schází. A jde dál, go. Jsem to musela všechno dospívat a my už jsme byli cvičený, my jsme to uměli. A když to celý skončilo, tak jsme, jo, mimochodem, Jojo Ben tam byl, že jo, bratři tesaříci a Ondřej má, to ještě neměl kapelu. A samozřejmě Franta Kotva s náma hrála, Zdeněk Jurečka, legendy. Ano. A Jirka Plech Novotný a samozřejmě Pavel Trnovský, jako super boss, to řídil. A oni mi to i kluci zpívali, ty sbory, všechno, že to, já jsem tam tancovala, lítala.
a nějaký takový, a takový amatérský záběry putujou. Něco je na YouTube teďka, ale myslím, že to není z Lucerny. Ne, ale... ne, to ne, protože oni nám... A mě by zajímalo, odkud to je, není to tam uvedený. A to viděl bude jsem asi tam... Rokoska, ale já nevím, protože oni nám totiž úmyslně zničili všechny oficiální pásky. A to doslova, že Pavel Trnavský třeba, když jsme tím pádem nenatočili album, na rozdíl od Pražského výběru, kteří natočili Straka v hrsti, protože my jsme byli takový dvě rebelské kapely a většinou jsme hráli na stejných festivalech. A tam jsem nějak začala poprvé koukat po Jirkovi, ale nenápadně ještě, že ještě jsme s ním vychodili, ale už jsem na něho viděla, že jo. A prakticky oni točili tu Straka v hrsti a já jsem do ty Straky hrsti, oni točili toho filmu, jsem dělala úvod. Ale tam už mě napustili to zaspívat jako, teda jako popředvést, jako jako můj bytost, takže to tam nějak tancuje nějaká zpěvačka. Ale my jsme měli třeba jako celý Heval album mít a natáčeli jsme to Mozarteu. A Pavel Trnavský vlastnoručně, jak seděl tam Mozarteu na kafe někde, tak tam jednou vytahoval pásky. Mě říkal, tyhle, to jsou naše pásky. Oni nám to hodili do koše. A až takovýhle věci, a potom třeba Jirka Hrubeš by dosvědčil, to bylo už potom, co jsme byli rok pryč, že jak točili různé věci zase, on točil s různýma, nevím, jestli to byl Pražský výběr nebo kdo, takže říkal, ty lidi z rády a říkali, kluci, pojďte honem si natočit, pokud můžete, mažeme Kratochvílovou dneska. Oficiálně mazali všechny pásky, takže kdo si mohl nějaký butlenek natočit, takže to bylo docela divoký. A docela dobrý je, že jsme po mnoha letech, to mi zrovna odešel můj drahý bratříček ze světa, tragicky ten druhý nejstarší, který teda se přičinil o to, že jsme se začali vracet, Mireček Kratochvíl, jinak bez něho bychom se asi sem nevrátili po těch zkušenostech, co jsme měli, jo. Tak když jsme měli nějakou triznu za něj, zase ty čajovně, nebo na ty národní třídě, protože to bylo taky místo, co jsme se všichni scházeli, tak tam šel ten, co nás nahrával a se nám omlouval za tu dobu. Říkal, že se nám, po těch mnoha letech, že se nám omlouvá, co nám dělali, že nám zničili pásky, takže my jsme tak jsme mu odpustili, no co se dá udělat, zničili nám kariéru. Nejenom pásky, ale kariéru. Nejenom náš, ale kariéru. No takže to bylo takovýhle, ale říkám, že prakticky, když se znova vracím do toho, do ty Anglie, rok potom jsme tam jeli znova, protože vzali písničku a opět jsme dostali cenu publika. A teď už jsme měli problém, protože už jsme najednou naráželi na to, že radši bych to neměla říkat, říká mi intuice. No ale bránila nám i naše republika v tom, aby jsme se zúčastnili, protože tam chtěli jejich zpěváky, ale jejich písně nevybrali. Oni vybrali naši. A oni, že ne, my chceme naši píseň, ale ne, my chceme tuhle píseň. Takže ale nakonec jsme to taky odehráli. A takže říkám, kdyby jsme tam jako chtěli opravdu emigrovat, tak nemusíme takhle zápasit a tam jsme měli otevřenou cestu. Vy jste zmínila tu skladbu A Feel I'm Crying, která pak vyšla vlastně na desce Bohemia. A Feel I'm Crying. V roce 86, ano? To jsme, ano, to byl vlastně můj první anglický text. A byla to vlastně deska, která vyšla v tom 86. u Polydoru. No, my jsme jsme prakticky podepsali jako docela smlouvu jak s Polydorem, tak s Polygramem. S Polydorem pro Anglii a s Polygramem pro celý svět. A to bylo opravdu na síle těch songů, to jsme teda koukali, protože nějaký prostě, který nás tam furt poslouchá, jak to tam drnem někde v Camden Town, který tam chodil nás poslouchat, který byl nějaký bohatý, bydlet tam nahoru a on to slyšel z těch oken. Jednou začuká a řekl, tyhle, pak si to poslechnul, já jsem úplně mu tekl slzy po tváři. Říkal, no to je. A potom on šel na Whitehall, že tohle já musím pustit svým známým ve Whitehall. Mě ani nevěděl, co je Whitehall. Vládní čtvrt vlastně. Já ani nevěděl, co to je. Tam sedí všichni ty právníci, co to tam rozdělujou. A ten to tam pustil a říká, hele, nemáš nějakého manažera, podívej se. A ty jo, oni tam rozdělují státy, si navzájem a všechno. Říká, já nevím, tak si nějaký liber, tady mám toho. Tak on tam nějakýho toho, ten si to poslech, vomdlel z toho, zavolal
nějakému A&R z Polydoru a říkal mu, poslal mu pásky, ten odjížděl do Francie, říkal, já ti říkám, že z letiště pojedeš zpátky, že se vrátíš a že je podepíšeš. A on opravdu to udělal. Cestu na letiště poslouchal ty pásky, vrátil se, neodletěl do Francie, jo, a podepsal nás, takže to bylo veliký antré, jo. Tam pokud vím, na té desce hrál taky Mark King z Level 42, vlastně no tam, basák, tehdy slavný kapely. No oni chtěli daleko víc muzikantů, a my ne, my si to umíme zahrát sami, že jo. Tak Mark King přece jenom to tatu basu. A já si teda hrozně vážím, Pavel Trnavský tam hrál ty kytary. A nejenom to, Jirka samozřejmě bubny a všecky rytmy, ale my jsme třeba dotáčeli i v Abbey Road a Pavel Trnavský hrál to. I'm beseeching for you, my desire, že tuhle jednu písničku hrál na to piano, kde hráli Beatles, John Lennon. Jasně. Který byl rozladěný teda. Jako byl tak slavný, že jsme nemohli si dovolit, jako zabytečně naladit. Se to navolujete, to stačilo Beatles, že jo. Takže to bylo úplně úžasný a natáčeli jsme to ve Streetly. U Martina Rašenta, kterého jsme si mohli vybrat, my je teda moc neznali, ale jsme si vybírali, co on točil. Tak on točil třeba T-Rex, Stranglers, Fleetwood Mac, jak se, no všechny tyhle ty slavník, ale hrozně moc, když se podíváte, Martin Rašen, on točil snad všechny a po nás tam šel Sting natáčet. Takže to bylo úžasné místo, to Streetly, tam jsme teda hodně jezdili po kanálech, teda oni tomu říkají kanály, ale po těch prakticky říčkách nebo vodních průtokách, které vedou až do moře, že jo, tam jsme jezdili hodně na lodi a tak a bylo to tam úplně luxusní. A tam Jirka, kluci potkali muzikanty z Hů a všichni se tam tak nějak scházeli a tak dále, že jo. Takže tam jsme to úplně luxusně točili a tam se točí jinak než tady. Tam prostě začnete a jedete až do konce. A ty jsi tam udělal chybu, to neživa zastaví. Vy to celý jedete znova. A teď máte třeba 20 takeů. Ono jim to nedochází, že my zpěváci, tam máme 3 oktávy někdy. Jo, třeba, I'm spying, try to hit you, give it to me, to 20krát, jo, a teďka celý, no já už jsem lezla po pijáně, doslova, protože jsme mohli, já už jsem i seděla na pijáně, pak už jsem stála na pijáně, abych jako dostala ty tóny, protože když to děláte po 20, a tak to byla, úžasně, do toho tam chodili kozy kolem toho studia, protože to byl nějaký, ještě tam měl statek, ano. Takže tam na vás kouká koze, žvejka a vy se tam dřete a spáj. A prostě to bylo ale úžasný zážitek, no. Takže a my jsme, když jsme tohleto natočili, tak já nevím, tak ten třeba ten boss toho Polydoru, ten přitom taky brečel, tak Jirka teďka říká, nebylo to tím, že se bál, co čeká, nebo co. Ne, jako měli jsme tu cestu otevřenou obrovsky. Ona potom ta deska Bohemian vlastně vyšla v západní Evropě, vyšla no snad v Japonsku. Já jsem teda dělala promotur v Paříži, v Berlíně, v Německu, v Belgii, všude tam a v Paříži to speciálně Německo a Paříž byl velký úspěch. Tam teda by to jako bylo velký. Tam jsem dělala i televize a rozhovory taky pro americký diváky, teda vojáky. To jsem se tam strašně bála. Protože Berlín na mě působil, jestli mě někdo neodnese třeba. Protože tam chodili sami takový, že jo, divný, a to znáte to z těch naprogramovaných filmů, z toho režimu, že jo, jasně. Že vás těch odníst. No a jako tam byl obrovský úspěch a v té Paříži, tam jsme udělali takovej, jako takový klíma, že to tam hrály ty záznamy několik roků a dokonce tam hrála kapla Europe a ty mě okamžitě chtěli adoptovat, protože zase jsem tam jela sama, protože zase teda zasáhly rodinné tragédie a Pavlovi Trnavskému odešla maminka ze světa a mu nebylo dovolený jet na pohřeb,
Ten systém mu zakázali na pohřeb, to bylo opravdu traumatický, protože my jsme všichni měli na tu túru, na tu promo, ale Jirka byl takový jako galantní, že zůstal s ním, s Pavlem, aby jako měl ten support. A já tam zase jela na tu túru sama, s nějakýma, jo, manažerama. My jsme měli teda 3 manažery, jako byste si nemysleli, který třeba dělali. Jak se jmenoval? Jeden z nich dokonce dřív znal Bobo Marleye, ale takový to One Love, jak se jmenoval, Jirko by to věděl. No, dělali různé hvězdy. Jasně. Ta, co chodila s Mick Jaggerem, ta dívka, jak se jmenovala? Bianca Jagger? Ne, ta zpěvačka. Jade, je zpěvačka, co chodila, no. Marianne Faithfull? No, tak tu dělal, ta furt ještě chodila. A potom Robert Palmer, vlastně. Ten žil ještě, ten byl šilně takový dobrý, a Brian Adams se všema těma levoni jako to, a Levo Fortitu a já nevím co ještě, čili všechno to bylo tak nádherně nastartovaný, no, jako, ale pak se náš osud změnil, no. A co změnilo ten osud vlastně, proč vlastně došlo tehdy k tomu rozkolu? Přišla korzická mafie, ale doslova, jak to bejvá na těch record companies, se vyměnilo vedení. Jasně. Ten náš boss šel na Deka, do klasiky. Jasně, Decca. A přišla korzická mafie, já nebudu říkat ty jména, ale doslova z Korziky. A ty, jo, a taky já jsem natočila promo videa s Godley & Cream, což byly vyhlášení. Jo, a mimochodem Martin Rushen byl vyhlášený nejlepší producent Anglie, snad rok předtím, a nejlepší, já nevím, dostal všechny ceny, takže my jsme ani nevěděli, že jsme si vybrali nejlepšího možného producenta. A potom jsme nějak měli nejlepší videomakers, a to byl Godley & Cream, který zrovna dostávali samý ceny, a ty nám dělali promo videa, a ty to úplně jako ulítli. A to pouštěli ty nový korzický mafie, já jsem tam hodně tancovala na těch demo videích, víte, kdy tady měli jako promo, jo, aby věděli, kam to jako to. Tak já netušila, já jsem měla tancovat, tak jsem na ty písničky různě tancovala, jsem měla, já nevím, si těho i punčocháče, boty, ale trikot, jo. A tancovala jsem, a oni najednou přišli s takovýma těma názorma, to tady nemám rozhodit, říkám, nemluv o tom, okej, nebudu o tom mluvit. No, chtěli se mě udělat sex symbol a kluky dát někam jinam, jo. Jasně. To znamená, Jirka už měl nabídku do top kapely, co by bubeník, nebudu říkat, neříkej to tam, prosím tě, ale tak je to pravda, neříkej to. A oba dva už je chtěli, protože oni byli super muzikanti, už si je chtěli rozdat a mě chtěli jako super, jako dár, jako nějakou sexy zpěvačku, a hned tam na zem, a hned nějaký ololo, a hned už to viděli, hned přišla designérka. No, to, co pak po mně zdědila ta bahnitá, že jo, jak se jmenuje, Julka Cikonová, že jo. Jasně, Madonna. No. Ne, ona se Luisa Cicconová. No, Luis Ciccone, že jo. Co si říká, moje Dona. Jasně. No, tak prakticky ta ani nemusela, jak víte, umět to, co jsme uměli my, ale udělala to, co my jsme neudělali, že jo. Takže tady vidíte, ty cesty se rozcházely a oni měli už úplně jiný vidění. Najednou ta muzika přestala hrát tu roli a začala hrát roli povolnost. A ten systém, to, co s vás chtěl udělat. Takže kdyby jsme dneska jako tam byli, tak bychom asi dělali kanibalistický videa, dělali bychom satany, stříkala by z nás krev a dělali bychom to, co dělají dneska tyhle ty hvězdy, co bychom tam asi dělali my taky, že bychom tou cestou šli, ale my jsme řekli ne, že teda my se nebojíme žádný jako nahoty a nic z toho, ale my nebudeme prodávat tělo ani duši. My jsme umělci a my jsme tady 3 a my jsme tady jako parta hudební a my umíme napsat písničky, hlavně my začali jako dávat písničky někoho jiného. Phil Collins, já nevím co. Ach, nebudu to ani říkat, Jirka říkal, neříkej to, to mě nemá to cenu. No, tak třeba manažer Phil Collins o nás měl zájem, ale místo, aby jsme jim dali takové ty hezké písničky, jakože my máme taky, tak my jsme jim dali
Rise up, the power inside you. A tyhle se tam oblika říká, to je na nás moc, to je too much energy. A přitom tam máme i hezký písničky, že jo. Ale my ho nechtěli tak nějak, tak jsme jim tam dali a potom Sexy Love Empire jsme jeli nějaký to. A to oni se taky vyděsil, ten manažer, že říkal, to my nezvládnem, to my nezvládnem, to je Luz Cannon, to, co říkali o Dajani, že jo. Tak jsem byla ráda, že jo, čím se to tam nechtělo jít, že ty jeho písničky Jirka jí má rád, já to, ale jako já, my to všechno umíme sami. No pak tam byl ten vzdušňář, že jo. No tam nebudu říkat ani kdo, že jo, co tam na těch barákách dělá ty světilka, ten Francouz, který tam promítal všechno. To si nejsem myslí, koho myslíte teďka? Michel. Jean-Michel Jarre, jasně, Jean-Michel Jarre. Tam taky byly nabídky písně a tam, já tam budu lítat někde jako to, jako, no jako víla možná, no ale budu tam vzdušnit. To taky umí, na to mají jiný soudružky, ne? No a pak to bylo, když už jsem napsala třeba, když už jsem napsala Gaia, Remember me, teda Pavel Trnavský a já text o planetě Gaia, see my pain, it's Gaia calling. Tak řekli, že přišla další nabídka, nebudu říkat do, protože Jirka říkala, že to nemám říkat, protože jsme to odmítli, že jo. Tak to nemá, to neplatí tím párem. Ale to byl to takový, ale on jako, to je hit, tím začneme, ale musí to být tak holky, že jo, jako tady to mají holky chodí s holkama, kluci s klukama, jak to tam Bofolomo, že jo. Už to mělo být první Bofolomo, co pak tady uděláte za nějakou, že jo, myslím Bofolomo. A my jsme říkali, no to volte, to je o planetě Zemi, to je o tom, jak lidi ubližují. My byli hodně hozený do ekologie v tu době a tu jsme byli. No prostě měli jsme tyhle ty cesty a už jsme viděli, už to začalo, už jsme toho odmítání měli dost a oni furt neakceptovali tu naši tvorbu další, jo. A tam to se zastavilo s tím Bohemian na nějakou dočasnost, protože whatever, to nebudu rozebírat, jo, to se pak nastartovalo. Už to, co jsme měli po celém světě známý a lidi to znali třeba v Japonsku a tak dále. A jak říkám, když jsme jako podepisovali tu smlouvu, když jsme předváděli pro ten Polydor pro zahraniční partnery, tak to Jirka to všude říká, protože on si to uvědomuje, že když jsem tam vyskočila na stůl a tancovala a zpívala, tak ty Japonci tam šli s těma smlouvama hned, podepisujem. No ale to by nebylo poprvé, protože když jsem byla v Japonsku, tak já tam dostala nejenom cenu publika za to, publikum tvé jsem já, jo, a pravé perly a já nevím, dárky, všechny možný, první Walkman a motorku a desit, co se, ale já jsem dostala taky roční stáže a jako nábytku z Nippon Columbia na spolupráci a oni mi to úplně zazděli tady místně, takže i ty kontakty zazděli, to skončilo někde v šuplíkách, maminka říkala, že ještě roky sehnali adresu, na Vyšehradě jsme bydleli a scháděli mě, na mě kontakty, Nippon Columbia, že měli o mě zájem, no ale takhle to tady bylo, to bylo další zavraždění kariéry, ale těch bylo několik, my jsme už máme tolikrát smrtvých stání, že to Mírka říkala, nemluv o tom, co se neustalo. No takže prakticky jsme najednou se začaly dít věci, jsme potkali třeba, protože my jsme hodně zkoumali, co se děje. Když moje maminka onemocněla rakovinou, měla 3 týdny života, jak ji říkali, tak ji dovolili za mě přijet. To jsme podepsali to album a už jsme ho měli vydaný, jo. A my jsme tu maminku tady vyléčili, teda tady v Londýně. To znamená, já jsem sehnala healery, léčitele. To byly takový starý babičky a dědečky, který to dělali doma v kuchyni, který pomocí spiritual healing kladli jenom v ruce. A maminku vyléčili ze smrtelné rakoviny a byla tam 3x. A nádor zmizel. A to jsem říkala, maminko, ne, abys to říkala doktorům, protože budeš mít pluši jak ty, tak my, jo. Takže když odjela, tak opravdu nádor zmizel a oni říkají, panika, tak chvíle, co tady děláte? Vy máte být dávno mrtvá. A jí říkal, primář, motole, což je teda opravdu děsivý, jo. A maminka teda mimochodem žila až do roku 2013 a žil by s námi dosud, kdyby si nenalomila koleno a v té motelské nemocnice už ji nepustili živou za to. Ale to je
je jiná věc. Proto my máme takovou vnitřní válku s tou alopatickou rockefellskou medicínou. Proto jsem nějak jako studovala v Londýně tu pravou medicínu tisíciletou, jako je třeba ajurveda, jako je naturopaty, healing, kaleterapy healing a máme, já nevím, to tady nemá cenu říkat, ale my jsme měli roky, kdy jsme úplně jako najednou jsme nechali tu muziku bej, teda nikdy jsme nenechali muziku bej, ale ty kariéry a ty rvačky o nás a furt ty odmítání a furt jim říkat, že tohle dělat nebudeme a že chceme být sami sebou a tu už jsme nevěděli co a najednou jsme prakticky stali jsme se frutariáni, vegetariáni, pak vegani, pak dokonce frutariáni. Dokonce bretariáni jsem někde slyšel. Ano, brisariáni, to s Jásirkou, no, Pavel, a pak já už jenom brisariáni, už chudáci, už to nebylo na kluky moc. A prakticky tam začal Body Mind Spirit festivaly v Londýně světový a my jsme na nich začali vystupovat, protože jsme poznali legendárního básníka Anthony Bates, který byl metafyzik a básník a dělal Maitreya School, já nevím, jak se jmenují, ty různý jejich superškoly metafyzický a nás tak unesly ty jeho přednášky a básně, že jsme je zhudebnili některý a to byly naše kazety Joy of Transformation a tam jsem měla třeba taky jsou Mayhem, a který pak vyšel někde. Možná neznáte tyhle, ten Joy of Transformation, ale byla tam ta Gaia a Living Through the Dying a jeho song Live and Let Live a nebo Reincarnating Universe, to je na YouTube. Reincarnating Universe. My father, mother God, na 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 na. To byl zhudebněná jeho nádherná báseň. Takže my jsme plavali ve hvězdách, začali jsme zkoumat tyhle ty věci, telepatie, astral, travel, teology, já nevím, náboženství moc ne, ale teosopy, sorry, a Rudolf Steiner a všechny tyhle ty věci a všechno jsme to, Jirka teda se držel, ten byl vždycky rebel, já s Pavlem Trnavským a Jirka zase tam s těma, ten najednou byl ve třech kapelách už hrál, jo, ten to tam minul vystavil, protože on je navíc vyučený umělecký dřevořezbář, takže on postavil asi tři studia mezi tím, jo, tam a ten už tam vidle, ten už měl známý v City, kde chtěl, aby jim udělal studio ve tvaru ponorky, jo. Ten už dělal tyhle ty věci, zatímco my jsme s Pavlem lítali po těch hvězdách, že jo. A Pavel je velice dobrý, on třeba umí meditovat tak, že jde meditovat a někde tam potká nějaký lidi z Japonska na těch meditačních bázích. Mm-hmm. On to umí, jít do těch vyšších, jo, Zen Master, já nevím co, tak já nevím, jak to dělá teďka, ale tenkrát to bylo úžasné. Říkal mi vždycky zážitky. Já se taky pokoušela o tyhle ty věci a mám taky několik diplomů. Mám diplom z hypnoterapie, z mistrovského kurzu, z neurolinguistic programming, to nás učil profesor, který pak šel pracovat pro NASA. Chtěl mě tam vzít sebou, protože já víte proč? Já myslím, že mě vyhodí, ale on, protože já jsem furt něčím protestovala. Hlavně jsem protestovala proti Freudovi, když jsme se o něm učili, jo? A takovýhle věc, ale to na jinou přednášku. Promiňte, já bych se možná vrátil ještě k hudbě. No to určitě. V roce 98 jste říkala, že jste tady vlastně nebyla od revoluce, celý 90 jste prakticky nejezdila. V roce 98 u Monitoru vyšla deska S láskou, což byl vlastně ale náš první... Ale nejenom to, ale my jsme teda v roce 93 založili skupinu Illuminati. Ano. Jo, a natáčeli jsme v Rainbow Theater, což je nejslavnější divadlo, kde hráli všichni. Frank Zappa, Rolling Stones, Zappa tam dokonce si zlomil nohu nebo co. Jako všichni, koho si dovedete představit, tam všichni hráli. A Jirka opět tam s kamošima muzikantama vystavil studio. A nějakou dobu, ty roky 93 plus,
To bylo celý pro nás, protože nějaký kluk měl od toho klíče, protože se to tam vepředu přestavovalo a celý to bylo pro nás. A tam jsme natočili Anarchist Unite, jo, první, to už teda nás, jsme se znali se Skipem McDonald, s rockovým absolutním bluesovým legendárním kytaristou, který, když nás tam, který tam někde šel s Doug Wimbushem, ale Doug Wimbush šel někde to. S Living Color. No, ale on tam vlez za náma, když slyšel Jirku bubnovat, tak říkal, tak vzal kytaru, začal hrát. Ty kluci hráli asi 8 hodin a pak tam spali celý týden a skládali songy. Čili nejenom Illuminati, ale my máme projekt Creation Carmine ze Skip McDonald. Oni napsali asi 80 písniček, který teda jsem byla nucena zaspívat, že jo. A Skip to zpíval taky se mnou. A to prostě, jenomže to jsme ještě nevydali. A proto teda toho Skip McDonald tentokrát přijede v listopadu na ten náš koncert do Lucerny a bude jako náš host. A tyhle ty písničky tam zaspíváme premiérově. Ale chtěla jsem jenom říct, že my jsme natočili album Anarchist Unite jako první a někdy zase naši fanoušci to poslali někam a my jsme vyhráli jako, to se ocitlo v časopisu Terrorizer, což je mezinárodní Vogue, to je glossy mezinárodní magazin veškerého metalu na světě. A tam jsme měli stránku, fotku, že jsme největší, ale nejlepší hardcore kapely Anglie. A Anarchist Unite byly ceněny jako super songy, máme z toho, jo, stránku. A vyšli jsme zrovna na titulu, nějak London Geek jsme byli na titulu a desi cosi. Takže měli jsme to jako takhle všechno nalajnovaný a hráli jsme, teda nikdo nevěděl, to se nebyla Jana Pope samozřejmě, to nikdo nevěděl, jestli jsem holka nebo kluk, protože my jsme to tak nebrali. Mm-hmm. Já jsem nasadila kostým a prakticky já už jsem rozhodla v kostýmu a to jste nepoznali, jestli jsem holka nebo kluk, jo. A takže jsme jeli třeba k Glastonbury, tam jsme měli velký úspěch a Exodus Festival, projezdili jsme veškerý rockový kluby London, England a bylo to úplně uchvatný, jenomže, jak říkám, mezitím jsme měli ty různý tragédie rodiny, tatínci nám odešli tím 97. 98. Dianu, že jo, jak bych to řekla, odnesli čerti, teda, ale anděle do nebe na zaplet pambu. A takže to byly takové tragédie a právě v té době správně mi to připomínáte, jsme natočili s Pavlem Trnavským to s láskou, najednou jsme měli pocit, že chceme něco dát jako dárek těm našim fanouškům a i ty našim i za tatínky a tak. A takže s láskou zůstaň, vlase je domov tvůj. Když prakticky lížeš ten chodník, nemáš na poslední nádech, tak furt si uvědomím, že vlase je domov tvůj. No to bylo naše životopis vlastně, že jo. Takže jsme natočili album s láskou, který se měl jmenovat Z Marsu. Podle mojí písničky Z Marsu. A to prosím neprošlo. Po revoluční době byl zákaz. Pořád cenzura. Aby deska se nesměla jmenovat Z Marsu a já tam měla fotku. Zlatá příba, stříbrná minisukně, teda mírně polovyplazený jazyček, že jo, a Z Marsu, že jo. Neprošlo to. Dneska všechny ty soudružky mají jazyk až na paty, že jo, prakticky vyplazují povinně a to je všechno OK a mě to zakázali. A že ne, tak já jsem říkala, tak nebudu točit album. A když to nebude zmarzla, Pavel říká, prosím tě, tak to nějak přejmenujeme nebo co. No tak jsme to nazvali S láskou, no. A teda fotku naši, tak mi Pavel Trnavský, který má mimochodem diplom z New Yorkského fotografického institutu, si udělal to, tak, který mi fotil, tak mi udělal nádherně sexy fotku takovou, která opět neprošla. Tam prošli, jsem podobná, jsem tu sexy. Pak se ty různý lízy cikalnovi tam válejí všude a gago jde a nikomu to nevadí do dneška. A já nevím, co proti mě furt měli. No tak tam vyšla fotka, kterou tam dali proti naší vůli, kdy
oni mi nenechali ani, já jsem se odmítla namalovat podle nich a dala, namalovala jsem si uši modře a tady černý ty, abych jim ukázala, aby to teda tam nedali, tu fotku, jo, že teda tu fotku, a oni tam dali na ten titul, jo, místo těch našich krásných fotek. Truc fotka vyšla nakonec, teda prošla. Prosím. Truc fotka nakonec prošla. No tak, no to je ale hrozný, ale ta tam neměla bejt, no prostě oni nám dělali takovýhle na schvály, že jo. A tam už jsme napsali, nikdy jsme se nenarodili, nikdy smrtí neskončili, ale vždycky v různých převlecích a maskách jsme všemi vesmíry divoce tančili a značením vířili. Jsme už prosazovali nesmrtelnost a tyhle ty věci, já tak nevím, jestli to napsali. Ale potom teda se stalo to, že my jsme taky v 94. byli pozvaní udělat televizi z Illuminati. Což dopadlo tak, že je to do dneška zakázaný. Já nevím, jestli... A točil to teda, kdybyste na něho mohli nějak někdo... Ten režisér, co se mnou točil Harry, kdo to je, který se nám přiznal, když točil se mnou Harry, kdo to je. Že oni nás tenkrát točili v divadlu Atelier, kde byli všichni možní zpěváci. Ta paní Bílá, taková ta folk, taková ta... Věra Bílá. Veliká Bílá. Jo, no, no, no. A ta si mě pamatovala, říká, já, Joník, pod, protože ona byla taková milá. Já si pamatuju, že jsi furt tak hůvená, po trubě se házela ty čokolády, aby si stloustla. Jsi říká, tak to byla ona, co mě praštila, když jsme hráli s Janečkem jde na festivalu, přiletěla čokoláda, takhle velká. Já jsem ale omdlela, tak se ukázalo, že to byla paní Bílá, která to po mně hodila, abych stloustla, že jo. Ale to bylo takový hezký, byly tam jako takový věci a nás tam zakázali, že jo. Protože jsme přijeli z Illuminati, oni mysleli, že budu zpívat Sínu Kapradiny. A my, anarchism the planet, unite, a revolution, tyhle, roztřískali jsme pódium, teda já ne, ale ty kluci byli jak na neudržení, že jo, tam byly nějaký zlatý tygři nebo lvi, oni do toho drsli, už to bylo rozbitý, no pak už se to teda potom šlapalo, takže jsme neměli honoráře, jsme všechno zaplatili ty zlatý tygry, jako který tam ta kapela roztřískala, jo. No a to nikdo nevěděl, viděli to jenom pár fanoušků, protože to šlo preživě do televize. Takže to je teda zajímavý. No takže to byl náš vstup. Pak nás ale znova v 95. pozvali do jak se jmenuje, bunkr. Uh-huh. Do bunkru a měli jsme taky šňůru. To totiž nevím, jestli na základě ty televize, co potom zakázala, do dneška není vidět. Jo, to video nemáme nikdo, my bychom to chtěli mít. No tak jsme dělali dokonce koncerty a tam třeba teda Pavel Trnavský řídil, jsme si půjčili nějaký vojenský nebo poštovní auto, jsme se málem vybourali po prvních kilometrech, protože on samozřejmě jel anglicky po levé straně, že jo. A teda to bylo hrozný, no. Ale prakticky měli jsme úplně super koncerty, pak jsme hráli bunkru. Kam přišla i Česká televize, bylo to vyprodané, ale oni taky přišli na tu Kapradinu, že jo. A my už jsme Illuminati, Resurrection Fire, už jsme jeli, že jo, já už nevím, co jsem měla. To bylo z toho tak vyděšení, teda celý to natočili a snad se to i odvysílalo a do dneška to je někde v trezoru, jo, jako zamknutý. Takže pak teda říkali, jděte si, ten bulvár, který nebyl ještě tak zbulvárnělej, tak psali, jak to je? Heretika bunkr, já jsem si říkala heretika. Ano, heretika, jedno z těch. Heretika bunkr, fuck, takový nechcem, jděte zpátky, odkud jste přišli, kazíte nám mládež, zase nás vyhazovali. Nicméně k té Kapradině ještě, teda vlastně no. Vy jste říkala, že teďka, protože Illuminati K, teďka K, no. Vydali jste v posledních třeba dvou letech desky, že jo, anarchisty taky, podstatně víc, ale v posledních dvou letech, Alpha Codes. Máte tady všechny možná u sebe? Tohle vydáváme... To bude od 90. let, předpokládám. Ne. Za posledních 20. Ne, 2003. Tady to já nevadím, ne, za poslední 20. Newton, ale chce Jirka. Se, chce se ptat na jednu věc. Tohle je všechno, tohle století. Čili my každý rok vydáváme jedině tohle, Zigodes, to mm-hmm, je, ta, to jsme předělali trošku. Ano, to bylo už vlastně 90. let, to je Zigodes. To je jako jedině ta. New jedině Age. Ta. Já jsem si měl desky z posledních dvou let, ano, nebo z posledních tří let vlastně, no protože říkám předtím, je ta diskografie podstatně delší. Chce se vám zeptat jednu věc. Pod firmou...
Počkejte. Já jsem se zeptat jednu věc, abych položil otázku. Ano, ano, vy jste zmínila koncert v Lucerně, který bude na podzim, a zmínila jste ty Copánky vlastně několikrát, že to publikum si to žádá. Je vlastně publikum nějaká možnost... si dneska žádá daleko jiný songy. Právě, ale... Třeba že... jako Eliminate Your Fear, to třeba vyeliminujte svý strachy. To jsou třeba věci, které si publikum žádá. No. Ale je třeba nějaká šance, vlastně uvažovala jste někdy o tom, protože asi by nebyl problém vzít starý repertoár z první desky v tom starým podání a... Promiňte. Tak já vám to dám, srdíčko. Děkuju, vajíčko, budu velikonoce. Vajíčko, no teda vajíčko. Ne, podívejte se, mi třeba, jako já jsem zdarovala hodně, hodně roku a je to teprve asi posledních pár roků, já nevím, jestli 3, 4 nebo 5, kdy teda mě donutili fanoušci a Jirka nakonec taky, hrát Kapradinu taky, hrát korálky, teda Copánky, které já jsem okamžitě přetextovala na korálky z pásy. Ano, přesně. Protože nejenom to, že by se mi to nelíbilo, ale že jsem mohla. Že to byla písnička Pavla Trnavského a teďka zase, ať zase znáš korálky krásy, ať navlékáš korálky naději, zase jsem tomu dala novej náboj a nestrácej svou víru, když se hroutí celý svět. No položili jsme to do dnešního století, do dnešní doby, že jo? Takže pro vás přirozenější ty staré věci zpívat, dát jim nějaký nový tvar v podstatě? No než... definitivně, my hrajeme i to publikum na závěr v rockový verzi, ale to už jsme hráli i s Hevelem. To už jsme s Hevelem hráli v rockový velký verzi, jo. Takže z těch novej mi třeba jediný mi nedonutili teda hrát zatím tu Kometu, protože to jsem brala, jako že jsme to udělali, protože to Svoboda napsal. On mě tam potom chtěl někam odvážet, chtěl ze mě udělat novou Donna Summer do Německa a to bylo takový nějaký love you baby. Říká, proč to tak šufla, já to já nemůžu zpívat. Já neříkám, že to neumím, ale my máme příliš moc energie na to, aby jsme jenom někde špitali. Na to jsou jiný, jo. Takže já jsem mu to odmítla, tyhle ty věci, ale byli jsme za dobře do poslední chvíle. Naposledy jsme se potkali někde ještě, já nevím, v nějaký kavárně u židovského hřbitu, nebo co to bylo. A to říkal, musíme spolu něco udělat, já mám nápady. No ale pak bohužel měl ten tragický konec, nám hrozně mrzí. Že byl nadaný, co si budeme povídat, to nás mrzí. Ale když měl teda jako, když měl ten svůj pořád, tak nás mě nepozval na zaspívání Komety a měl tam jiný soudružky, přestože tu Kometu napsal pro mě, jo. Ale takže tu Kometu jsem zatím na koncertě nespívala, jenom na nějakým diskotékových parties, ovšem napsala jsem nový text. Mm-hmm. Jak ten koncert bude vypadat v Lucerně, který má být na pozemku? Ten koncert bude úžasný, protože tohle, jak vidíte, podívejte se, oni, ty temný média, kompletně nevysílají nic takzvaně po těch 80. letech z nás. Takže spousta lidí si myslí, že jsme někde skončili v 80. letech, ztratili jsme se a teď možná přijedeme a budeme zpívat to, co jsme zpívali v 80. letech. Oni vůbec neznají, jakou neuvěřitelnou cestou jsme prošli, jo. A my teda, tahleta poslední cesta se nám líbí nejvíc, protože my to vydáváme pod firmou, všechno tohle vydáváme pod firmou Interference Music a máme absolutní svobodu. Jirka dělá obaly, jak ho napadnou, jo, třeba Sound Dimension. My máme prostě on to všechno, protože my to umíme všechno. Píšeme si texty, produkujeme to všechno a to je ta svoboda, jo. Proto si myslím, že teda třeba ty místní soutěže Zlatý Slavík by se měly přejmenovat, protože slavíci jako opravdoví ptáci zpívají svoji vlastní tvorbu. Nespívají nějaký tony nějakého Kosa nebo Vrány, jo. Hele, čili to nejsou preti, neboli interpreti, jo, ale jsou to umělci. Čili Zlatý Slavíky by měli dostávat opravdu umělci, kteří sami skládají, sami tvoří a sami vyjadřují sebe sama přes umění. A nejsou to jenom karaoke zpěváci, to může být kdekdo. Že jsou zrovna tyhle ty oslovenci, to je náhoda, protože zpívají někomu písničky a to by se mělo předělat. Že spousta muzikantů není doceněno, kteří skládají a tvoří absolutně dynamickou a důležitou novou muziku. Protože bez originální muziky, opravdový, nejenom recyklování nějakých něčích starých a zahraničních hitů,
Jo? Jako bez toho ta kultura, ta civilizace nemůže jít dopředu. A kultura je nejdůležitější v té lidské civilizaci, protože ta udává směr, směr toho lidského srdce. Protože ta řídí ty tóny toho srdce. Protože to srdce je naladěné na tu hudbu, na ten zpěv, na ten rytmus, na ty tóny, na to umění, na tu inspiraci. Ať už je to umění taneční, malířský, to je všechno ta kultura. A to by se mělo obrodit a proto my tvoříme a chceme, aby všichni i image máme po každý jinou. Třeba dneska jsme si to vzali jenom kvůli vám. Jo? A třeba ty roušky. Je to stylový, taky tady. No. A to mi dal Jirka darem a on netušil, že to takhle přijdu, že jo, tak se, ježišmarja, to jsou ty moje kytary, to je tak drahocený, ty to máš na hlavě, aby ti to spadlo. Děkujeme. No, díky. A taky proč třeba tahle ta masky, my jsme totiž začali jako iluminátika mít image, jako jediný na světě, jsme si začali teda oblíkat obličej takzvaně, kromě Slipknot, který mají ty různý masky. Jasně. Celý, nebo tyhle ty různý, jo, ale nikdo to neměl, takže my jsme byli první. To je pokaždý jiný, jo. Vždycky jsme to měli jako, že to může být třeba ovří růže, ale jako je to iluminátika styl, jo? Že máme to jako to je prostě image. Pak jsme teda pak celý svět byli fanoušci iluminátika, včetně papežů a králů najednou nosili roušky. Tak si říkají, to se není možný, všichni nám fanděj. Celý svět nám 2 roky fanděl, že jo. No tak kvůli tomu to teď nezměníme, že jo, pokračujeme dál. No a kvůli tomu budeme mít ještě další věci, ale já bych ráda jako encourage, nebo pozbudila všechny umělce této republiky a všech a i všichni lidi, buďte odvážný, buďte sami sebou, mějte radost, nechoďte zbytečně šedivý, teda já myslím jak myšlenkama, tak oblečením a ve tváři jako bezesmí. Buďte barevní, radostí, nápadama. My tady na tom světě jsme, aby jsme ukázali zázraky, aby jsme ukázali svý talenty a nikdo tady není bez talentu. Všichni, co jsou na zemi, mají nějaký talent. A vy je musíte objevit. My je taky musíme objevit. Já jsem myslela, že budu letec, že budu lítat na jiný planety, nebo kosmonaut, no najednou jsem zpěvačka, že jo. Takže že to nevíte, jak to je, že jo. Ale opravdu buďme svobodní a mějme radost. A neposlouchejme ty temnáře, těch 5,5 temnářů, který chtějí ten svět udělat do absolutní podprůměrnosti, šedivosti, a aby nikdo nevyčuhl, aby je mohli všechny ovládat. Ale my jsme tady proto, aby každý ukázal svoji nádhernou individualitu. Ani v přírodě neexistuje ani jedna stejná kytička, ani jeden stejný ptáček. Všichni mají ty peříčka, ty barvy po svým, jo? A žádný stáří neexistuje, to je program temnářů. Žádný věk lineární neexistuje, to je pomůcka pro ty, který neumějí myslet ještě kvantově nebo multidimenzionálně. Jinakže se zahodit lineární měření času. Myšleme kvantově, my můžeme dokonce jít myšlenkama vědomím do minulosti a změnit něco, co se nám na něj nelíbilo, na té naší minulosti a ono to ovlivní naši přítomnost a i budoucnost, to všechno jsme studovali. A nikdy nám nemůže být víc než 7 roků našemu avatáru, protože 7 roků trvá, než se všechny buňky těla přemění. A jestli se přemění všech 100% buněk, to záleží, to je ta svobodná vůle nás všech. Jak toho avatárka milujeme, jak si vážíme to naše těla, jak se o něj staráme. Takže když se regeneruje 100%, tak jsme věčně mladí. Když jenom 50%, tak jsme jak po boji. My taky s tím bojujeme. My taky jsme to moc neregenerovali poslední dobou, protože jsme všichni trpěli těma všema temnářskýma jako strachama, které jsou jenom iluzí. Buďte svobodní, šťastní a tvořiví. Já vám moc děkuju za rozhovor. Děkuji taky. Děkujem. My taky. Buďte sami sebou. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.